Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videa ze stavby mojí mapy Rinotice, takže nebudem ztrácet čas a jdeme na to. Takže vítejte na mojí farmě, ještě to není samozřejmě úplně hotové, tady můžete vidět okolo plot, takovej panelovej. Jo, jak říkám, není to úplně hotový, jo? Takže, takže tak, začneme třeba tady. Takže jak můžete vidět, plot jsem dal po této straně panelový, ten jde až tam do zádu, tady jsem dal vlastně přístřešek na nějaké ty sypké materiály. Je to tady opravdu prozatímní, protože tady fakt nevím, jak, co tady dám ještě, takže tak. Tady můžete vidět tu váhu, tu jsem tady chtěl nechat, aby to bylo trošku reálnější, takže to je přímo vlastně jakoby ze hry, ta váha, proč ne? Zase se mi líbí, že je vlastně funkční, a dejme tomu, že půjdeme takhle. Tady ještě se budu muset rozhodnout, co tady udělám, protože tady, jak můžete vidět, je tady prázdné místo, tady jsem ještě nic nedělal, takže nevím, co konkrétně tady uděláme, ale klidně napište a já si to rád přečtu. Takže tady bude naše depo, tady si budeme uskladňovat naši techniku. Jo, já myslím, že těch míst je tady opravdu hodně. Tady třeba ten přístřešek se mi líbí, že můžete jet e, z této strany, ze, jakoby ze strany toho přístřešku můžete zajet, anebo i takhle ze strany, z, teda jako z druhé strany. Jo, Takže můžete vidět sami. Jo, je to, je to super, myslím si, že proč ne. Tak, tyhle ty dvě, dva velké přístřežky, jakoby na tu naší techniku jsem dal hnedka vedle sebe. Ty jsou taky pěkný, líbí se mi to. Pak jsem tady hnedka dal k tady tomu přístřežku tento velký přístřešek. Taky se mi strašně moc líbil, takže hele, proč ne? A vypadá opravdu luxusně sem tady krásně zajedete a můžete sem zajet vlastně i s vlečkou, takže nemusíte vypojovat, Ono celkově ty přístřežky tady všude jsou opravdu hodně velké, takže nemusíte tady jenom zajet jakoby s traktorem a nic se vám potom tam už dál nevejde, nemusíte mít strach, je tady to opravdu hodně, tady proskleno, jo, takže tady budete mít krásně jakoby dost světla, takže to je paráda. My teďka půjdeme zpátky. Máme zrovna krásný polojasný den, takže to je fajn. Ať se to nezdá, na této farmě teďka jsem se nadřel celkem fakt dost. Něco mi nešlo, něco furt prostě šlo a nešlo, jo, znáte to. Tak, tady jsem dal pěkně vapku, pokud se vám líbí, tak ji tady samozřejmě nechám. To by bylo fajn. Takže mě se celkem líbila, takže jsem ji sem prostě dal. Je funkční. Určitě. Jo. Paráda. Je to super. Mně se líbí právě, že to má jako, že to může otýkat ta voda a tak. Takže. Proto jsem jí sem dával. Pozice jakoby e, tý vapky na tý farmě je myslím si, že v pohodě. Takže zatím jsem to takhle nechal a uvidíme. Jak můžete jinak vidět, e, pořád toho prostoru je tady hodně, což je dobře a dá nám to tak jakoby manévrovatelnost, když to tak řeknu. Zase co tady dát, můžeme tady dát třeba skleníky nebo... Pokud vás klidně něco fakt napadne, napište do komentářů a uvidíme. Tady samozřejmě si můžete opravit techniku. Zatím jsem dal sem tohleto, takže klidně napište, jestli dobrý, špatný. Samozřejmě viděl jsem tam zase něco jiného, takže klidně můžeme vyměnit a tak. Ale chtěl jsem už to mít plus-minus, aby to trošku vypadalo, aby to tady mělo ty hlavní aspekty prostě té farmy. Ono se to sem celkem taky hodilo, takže proč ne? Vypadá to taky celkem pěkně. Rampa je sice trošku menší, mně přijde, ale není to o tom, abyste tam úplně jezdili, to je spíš tak na Zetor, mně to přijde. No, možná. Ale jo, hele, dobrý. Tak jdeme dále. Tady samozřejmě jsem ukončil už betonový plot, neboli ty betonové panely. Nahradil jsem to vlastně jinýma sloupkama z panelu a jinak vlastně tady tudy dozadu potom už budete objíždět celou tu farmu, tak, my se teďka jdeme podívat tímto směrem, takže jdeme se podívat vlastně na produkci zvířat. Takže, jak můžete vidět sami, opravdu to tady nemám ještě hotové. Je tady fakt ještě spousty, spousty místa, což je ale, jak říkám, opravdu fajn. Nakonec jsem malinko zvětšil tu farmu oproti tomu, co jsem měl nakresleno, ale nám to opravdu nevadí a myslím si, že je to furt lepší, než tady dávat nějaký blbosti. Tak, jinak se můžeme podívat na ty sloupky, vypadá to fakt luxusně, takovej ten starý styl, mně se to fakt líbilo a říkám, hele, jdu do toho, takže, takže tak. Tady ještě to barvení toho štěrku, Jo, to ještě musí přijít až někam fakt pocať, takže to se neděste. Jo, tamhle už to mám, ale tady ne. Tak. Tady můžeme vidět klasickou takovou jakoby dílnu neboli garáž. Hned se mi líbila, protože miluju takovejhle ten styl. Můžete vidět sami, je to oplechování. Jo, hnedka to uvidíte. Tak. Hned vám to ukážu, když už tady jsme. Dělal jsem to všechno rychlo, protože, ať se to nezdá, říkám, na to mám strašně moc hodin. Jo, je to peckovní, to, tohle se mi líbí. Jo, takže sakra. Jo, já vím, proč tam nemůžu vlíst. Já tam mám totiž dvě budovy v sobě a proto vám to neukážu. Ne, že by to nebylo funkční, ale bohužel, asi uvnitř vám to neukážu, jak to vypadá, protože a poněvadž mám to udělané tak, že od každé vlastně jakoby budovy mám druhou budovu, jako kopy, a to je jenom kvůli tomu, abych si to mohl dobarvovat okolo právě této budovy, i když tady to mám hotové, ale nechci to zazdávat pryč, jo, je to je to na dlouhý jakoby povídání a patří to do jiného videa. Takže alespoň takhle, když to otevřem, abyste viděli, jo, je to tam, ale v Giants Editoru to mám udělaný tak, abyste tam opravdu nemohli, jo, mě to tam prostě nepustí, vidíte, nejde to, tak alespoň takhle vám to ukážu potom až budu mít všechno na téhleté mapě, až budu se ze vším jakoby spokojený, tak jak jsem vám ukazoval to BGAčko, tak potom už bude všechno vymazaný, ty zálohy těch budov ostatních a bude to všechno perfektně přístupný. Tak, tady už můžeme vidět prasečák, takže prasečák jsem tady dal ten největší, že nebudem troškařit, že jo, to je jasný. Takže tady můžete vidět náš prasečák, tady jsem hodím asi nějakou texturu, protože uh, je to takový divný. Takže toho se nebojím, nějaký bláto tady dáme a tak. Ale proč ne? Takže takhle nějak to vypadá. Támhle už vzadu máme slepičák. Takže opět myslím si, že ten největší slepičák naď se držet vlastně při zdi, my prostě potřebujeme farmařit a o tom to je. <laughs> Takže tak. Tak my jdeme takhle tudy zpátky. No tady už mám vlastně na, na, na mrvu. Takže máte to tady hnedka. Takže pěkný silo. Tak tady máme vlastně, jo, jak říkám, prasičák. Tady takhle vypadá z druhé strany. Výběh proto je dost velký, bych řekl. Pro prasa tato bohatě stačí. Takže to je fajn. Tady máme naší slepičí farmu. Taky není to úplně hotové. Jo, tady výběh je celkem pěkný. Těch slepic tady asi nebude úplně tolik, ale pro ty naše účely to bude, jak říkám, stačit. Chtěl jsem tady dát nějakou tu produkci zvířat, jo, aby tady fakt něco bylo. Tady asi budou potom vejce, ne, a něco takového. Já opravdu nevím, jak to tady funguje. A je to na 360, 360 slepic, tak to potěžkoště teda, jako. To je celkem, celkem dost velký, ale víte jak no. Někdy se vždycky zdá, že to je velký a pak je to najednou málo. Tak, já ještě musím akorát trošku u toho plotu tady udělat tu trávu, aby to tady tak nějak odpovídalo. Jo, tady to je zase až moc zarostlý, takže ale zhruba jak, bude to vypadat takhle, jak je to tady. Tady už jsme vlastně jakoby u našeho kravína. Tady mají taky celkem pěkný výběh. Myslím si, že už jsem vám to ale ukazoval minule. Jo, letí to letí, ale já jsem tady fakt byl zavřený několik prostě dní a hodin jsem tady odmakal. A jenom jsem prostě dělal a dělal a ono se to nezdá, furt něco upravujete, něco jde a něco nefunguje třeba a trápíte se s tím, tak prostě to tak je. Takže takhle to tak nějak by vypadá, myslím si, že dobrý, vždycky je co upravovat. Sice tady mám zatím takovou tu jednoduchou trávu, není bez nějakých vlastně kytek a křovin a to, to mě všechno tady chybí. Takže k tomu všemu prostě jednoduše dojdeme, to se nemusíte obávat. Tak my jdeme tedy tady za kravín. Tak Tady končí kravín. Tady jsem dal zatím takové jakoby e, takovou trávu. Uvidíme co, protože tady ještě je spousty místa. Támhle jsem dal skleník, ale to jsem dal fakt, protože jsem nevěděl už co. Tam je právě ta největší výhoda, že pořád je tady opravdu velký prostor. A tak jsem si říkal, že bych tady mohl mohl dát opravdu ty skleníky. Uvidíme tedy, pokud na to něco teda neřeknete, klidně napište. Já myslím, že klidně takovýhle skleníky by tady mohly být. Klidně opravdu až tamhle. Takže fakt, fakt mi napište, co si o tom myslíte celkově. Teďka by to ani nemělo. Jo, takže to funguje taky, ale určitě tam nepůjde jít. Jo, jasně, nejde to tam, protože tam ten kravín, co je vlastně pod tím, tak je taky schovaný. Jasný, jasný. Ale vidíte, jo, vypadá to luxusně. To jsou takový ty vlastně ty nový kravíny, no. Ale jo, jsem za to opravdu rád. No a teď se dostáváme k našemu silu, Můžete se fakt podívat, co to je za nádheru. Jen jsem prostě viděl tohleto silo a hned jsem si řekl, že ho prostě jednoduše musí mít, protože mně se strašně moc líbí, jak je zpracovaný. Tady všechny tyhle ty výrobky, co tady máme, neboli co tohleto silo přijímá, tak tady máte krásně vypsaný a co prostě mně se na tom líbí, tak to ne, že to jenom máte tady vypsaný, ale vy tam třeba přivezete, já nevím, řeknu ječmen, což je tady, a hned vám tady jde, kolik tam je litrů jako kapacita toho ječmene. Jo? Takže vám to ukazuje celou dobu, nemusíte se šťourat někde jakoby v nějakých záložkách, jo? kolik a takhle tam máte, ale rovnou tady vidíte na téhleté tabuli, kolik tam opravdu reálně je. Jo, takže to si myslím, že jako to je super. Můžete vidět sami, že to je opravdu hodně plodin. Jo, jak říkám, máme tady silo úplně komplet na všechno. Nevím, jak se to někomu podařilo, ale mně se to teda zatraceně líbí. Tady máme, že jo, výšku, 5,8 metrů, což si myslím, že bohatě stačí. Někde se mi prostě nelíbilo, když jste někam přijeli a chtěli jste tam něco vyklopit a zašprclo se to prostě o tu střechu, tak tady se vám to, ne, nechci říct, že nestane, ale je to dobrý. 6 metrů je celkem slušná výška a tady máme dokonce vodu, je to taky na vodu, já se tam podívám. Uh, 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 hele, water, jo, jo, vidíte, water, ještě na mlíko to je, herbicidy, jak říkám, můžete tady fakt mít všechno a to je prostě pecka. Mně se to zatraceně líbí, myslím, že ta voda, ano, má, máte tady kohout, no tak to je prostě neuvěřitelný, dokonce jsem tam viděl, že, <laughs> se podívejte, jo, tady máte kytku. Jo, a tady myslím si, že byly ty uh, LED osvětlení. Já vím, že se mi to tady jednou povedlo. Jo, můžete vidět sami. Jo, LED. Normálně LEDky to jsou. To je hustý. Tak to je fakt neskutečná paráda. Tak tohle fakt jsem mega, mega rád. Jo, tady už jsem trošku něco si dělal, něco zkoušel. Máte samozřejmě ten display i tady na této straně, což je úplně boží, a tohle to miluju tuhle vychytávku. Jo. Pokud samozřejmě někdo už tady tím silem dělal, tak klidně mi nemůže dát vědět, jak to funguje. Protože já fakt nevím. Bylo to vlastně na modhubu. a tam si myslím, že nejsou špatný mody. Právě naopak, jsou tam opravdu velice dobrý. Takže jsem to stáhnul a stojí to za to. Opravdu to tady pásne úplně nádherně, jak můžete vidět. Ale tohle to je neskutečný. Tady je velká plocha, co ještě tady dá, takže klidně mi potom napište do komentářů, co to rád přečtu. No a tady už se dostáváme k dalšímu. Tady včera jsem makal asi dvě hodiny a pokládal jsem jenom tyhle ty panely, Chci slyšet hlavně váš názor na to, jak to vypadá, jak se vám to líbí. Jestli to nechat, tady jsem chtěl, aby, že tady jakoby utosila, že jsou tady jakoby starý panely. Ty panely se jakoby trošku střídají, vypadá to trochu jinak. Jo, chtěl jsem jako říct tím, že vlastně tady, když jste u toho sila, tak tady je jakoby největší bordel, tady se nejvíc jezdí. Já myslím, že taky jako nevypadá to špatně, ale zase asi jsem třeba zase, zaseklej jakoby na svý bublině. Jo, nevi, nemusím to vidět tak, jak to vidím, nebo se mi to líbí, ale zase vám se to třeba líbit úplně tak nemusí. Jo, to stejný jsem dělal tady, vlastně u toho BGAčka, tady už jsem dal třeba trošku trávy, ono je to někdy takový problém to tam dát, tak tam přesně tam, kam chcete vy, jo, takže, takže tak. No a jak říkám, není problém, pokud se vám tyhle ty panely líbit nebudou, že jsou jakoby špinavý a že nejdou jakoby k tady těm šedejm, tak klidně tyhle ty můžu vyměnit za tyhle ty, to není problém. Ale můžeme se takhle podívat, vypadá to takhle. Snažil jsem se s tím něco takhle dělat a nakonec to vyšlo takhle. Jak říkám, není to špatný, mě to celkem líbí a, a vypadá to zase samozřejmě trochu jinak, jo? takže vždycky se dá něco předělat a což je jakoby dobrý, jo. kdyby to bylo hnedka stálu a nemohli jste s tím nic dělat, tak to by byl průser, takže tady se nebojím a to je v pohodě. Tady nevím, jak, jak, říkám, jo, se můžete podívat, tady je spousty místa, jo. klidně bych tady dal nějak ty skleníky třeba, abych se nebál, tady do zádu třeba nějaký ten přístřešek jakoby na techniku, třeba tady, že jo, to by taky nebyl problém, jo, jak říkám, ještě je tady práce opravdu hodně. My půjdeme tady tudy, tady už jsem trošku něco dělal, že nějaké, nějaké, ty dekorace, nějaké ty barvy a tak, snažil jsem se, ale ono to je opravdu hodně a stihnout všechno tak, aby bylo hotové, to se snad ani nedá. Tady jsem zakomponoval ten kopec do toho, nějaký ty křoviny, nějakou kitku a tak, ale je toho fakt hodně a to nestíhám prostě totálně no tady taky něco uděláme, tady vlastně taky můžeme něco udělat, nevím co, ale jak říkám, ono je zase super, když tady máte okolo nějaké to místo, průser je spíš to, že když to místo není a je potřeba ho udělat, jo, takže tak. Jo, takže takhle ten plot jde a tady uh, automaticky už jde a napojuje se tady na tento plot z panely, taky pěkný, opravdu líbí se mi to, chtěl jsem to takovej ten starší styl, i když kdybyste to měli brát úplně vážně, tak to, to by zase vám nehrálo to, že ty budovy nejsou starý a tak, ale já jsem se rozhodl tak takhle, tak, tak jsem to tak i udělal, takže uvidíme. Tady to není úplně hotový, samozřejmě nemám to tak ještě vylazený tady. Zatím to nevypadá prostě tak, jak bych chtěl, takže tady to je ještě tak nějak, ale jinak jako už jsem tady udělal taky na tom nějaký úpravy a, a dobrý. Tady už se samozřejmě vracíme zpátky, no a tady samozřejmě tady můžete vidět, tady je fakt velký místo taky na něco, takže klidně poraďte, co tady udělat. Můžu to samozřejmě ten terén tady trochu vyrovnat, nebo naopak tady můžu jít e, takhle a zase takhle. A to už je jedno, to už e, akorát mít ten nápad, co tady dát, jo. Takže pokud jsem tady na něco, jako na té farmě zapomněl dát, klidně napište pro mě aspoň nejlíp. A já si to promyslím a potom už to půjde rozhodně kam dát, to už ne, není problém, vidíte, furt je, jako by to místo tady na farmě, takže nebojím se toho a takže tohle by bylo vlastně všechno, takže pokud, jak říkám, vás něco napadne, tak budu rád, když mi napíšete do komentářů a já si to přečtu samozřejmě a napíšu vám, takže takhle nějak by to mělo vypadat ze zhora, já myslím, že dobrý vždycky chce mít prostě vidět to nějak v hlavě vizuálně a, a pak to prostě nějak předat by do té mapy a ono je to někdy je to těžký no. A ještě mě teďka vlastně napadá, že já jsem vám vlastně ještě neukázal tamhle tu bránu, co mám tady vzadu, Zatím je to takhle, jakože to asi takhle bude, když to vypadá celkem komicky, ale je to tak, že můžete vlastně tady, když budete třeba dělat ty siláže tady okolo, tady krásně můžete prostě projet a můžete jet rovnou a nemusíte to objíždět celé, ale když budete samozřejmě tamhle, třeba někde vzadu, tak klidně můžete jet tady i po silnici. Tamhle vlastně bude taky nějaká ta cesta na další pole těch silnic a cest. Bude tady celkem dost, takže vždycky se dostanete k jakoby cíli. Takže to je fajn. Takže jo, tohle by bylo opravdu pro dnešní video všechno. Pokud tě video bavilo, hoď tam like nebo odběr. No a hlavně mi napište do komentářů, jak se vám to líbí a to by bylo asi pro mě to nejdůležitější, jo? ta zpětná vazba, na to jsem prostě nejvíc od vás jakoby zvědavej. Jo? Takže děkuji vám za případné komentáře a zase se na vás těším u dalšího videjka tady ze stavby mojí mapy Rynoldice. Tak jo, měj se a zase někdy. Ciao.